Ahoj, teď to je video moje obrázky, které jsem nakreslila a vybarvila, nebo jenom vybarvila. A no, tak můžeme začít teda. Teď to jsem jenom vybarvila, jsme dostávali ve škole mandaly. Moment. No, tady jsem kreslila mimo ně a vybarvovala. To je jediný, kterýho jsem dělala. No ale teďko, myslím, že to je Charlie, ale nejsem si jistá, jestli tam nějaký Charlie je. No teď to je sluníčko, to jsem dělala, to už je hodně dlouho. Já mám něco na křivo, teď to je takové jako ptáček, něco takového nebo kuře, já nevím, ale vypadá to jako kuře. Potom nevím, jestli to bude vidět, ale kreslila jsem jako postavu, jako obličej kluka, potom SpongeBoba. Ten se mi moc nepovedl, protože já jsem neměla živou předlohu, ne jako živou, ale neměla jsem předlohu. Potom tejto, to jsem, no, je to tam vidět celý? Jo, tak teď je to vidět celý. No, tak to jsem jako si pod to dala segry učebnici na češtinu v první třídě a nakreslila jsem si to takhle postupně jako do obrázku. No, vzniklo mi z toho tejto, potom tejto mi kreslila mamka. Ona hodně kreslí princes, jako když ji požádám já se segrou. Tejto jsem kreslila, to už je taky hodně dlouho. Nebo tejto, to jsme měli mít do školy. Ve škole jsme dostávali, aby jsme se nenudili čtvrtky, tak jsme si na to měli namalovat cokoliv, mohli jsme si to dodělat jako i ve škole, jo? Doma. No. Potom, to jsem kreslila vodovkama a rodičům se to hrozně líbilo, nevím proč. Ale potom jsem kreslila pečopy a nejvíce mi teda povedla jako tyto opička a nejvíce myslím, že se mi povedla tady ten bíček. Mám takový krásný. Potom tady mám míválka, potom pejska. A jo, to už jsou všechny. Potom tady toho jsem vybarvovala, toho taky. A tyto jsou taky mandaly, to měla segra dostala k Vánocům od babičky jako mandaly. No ty jsem si od ní vytrhla a vybarvila. Potom ještě tady chameleona, ten byl k tomu. A tejto, já nevím, jestli je to v obráceně, nebo když tak, no, sakra, se mi to zavřelo celý. Momentík. Tady to kreslila moje starší segra. Tady to kreslila moje starší segra. A já jsem si to jako vybarvovala, já nevím, tam je moc světla, ale to je jedno. No, a pak tady mám teda vlastně ještě jedno, na který jsem nedala záběr. To je snad tady. Jsme měli projekt na angličtinu, sporty. Takhle jsem kreslila jako fotbalistu, basketbalistu a chtěla jsem nakreslit hráče toho tenisu, myslím. No to je jedno. No, takže jako tohle byly moje obrázky, které jsem nakreslila a vybarvila, nebo jenom vybarvila. No a snad se vám moje obrázky líbily a když tak vám ještě natočím něco, co jsem vyrobila z takové hmoty paftelíny. To bych mohla ještě stihnout dneska, ale hele, nevím, vůbec nevím, ale pokusím se. Je to taková hmota, která, není to pastelína, ale paftelína. Je to z takového katalogu, myslím, že ETA, no nebo nějak tak, já fakt nevím. No, ale prostě pokusím se to ještě natočit dneska. Jo, tak hele, tak ahoj a když tak, jestli se vám moje video líbilo, tak dejte like a jestli ne, tak dejte don't like, no, bohužel. Tak teda ahoj.